Počkej znovu. A to jsi ještě nežral tu pizzu. Jako Jediná holka jsem tam já. Aha. Ne, jestli tam mají cukroví. Chodíš tam nahá. Mají tam nějaký... Jenom když tam nikdo není. Aha. S cukrem. Tak to tam přijdu, No. když tam nikdo nebude. Maj. Když je to cukrár. Třeba A pendreky. jo. Říkal občerstvení. No, cukrárna občerstvení se oficiálně jmenujou. Dělám číze, vole. Počkej, ty tam Jak děláš. mekáček, vole. Ty tam děláš. Jo? Ale teďka už jenom o víkendech. Budeme to tam dělat. Jo? Vždycky, když si Co přijde. si myslíš, ale mě to tam taky dělá. Když tady vole jenom dělat co? Mě to tam dělá v týdnu, vole. Jako burger. Jo, Ten kluk je úplně mimo. Jo, aha. do prdele. On je hodně dlouho už asi v Anglii. Pohodě, vy máte v Anglii jiný zvyky. Let's go, I'm going to That's show fuck, you to how nebude. to prepare the perfect, jak se řekne předkrm anglicky? Jak se řekne předkrm? Předkrm, jak se řekne anglicky? Předkrm se řekne dat... počkej. That fuck? Dobře, I'm going to show you how to make a perfect předkrm. Think of... You need only 2 ingredients, mozzarella and tomato. Oh yeah, that fuck. We are going to show you how to cut the tomato in half, in half, in half. So you have 4 pieces of a tomato. You just put in this fucking, not a fridge, but cook. And cooking. So we are going to make this now. Wait for it. Jsi kukr. Dáváš tu nohu, sakra. Cooker. Rozuměli jste tomu, to jsem rád? No, fakt. Já jsem to nerozuměl. Ty máš moc anglickou angličtinu asi. Musíš mluvit českou angličtinou. Co tam vidět? A musíš jen dřív něco říct. Počkej. Můžu? Vyndejte z té pusy. Ne. Není to tvoje, vyndejte z té pusy. V angličtině. Jak to mám dělat? České? Chenglish. Čenglish? Jo, Chenglish. Čenglish, dobře. Ale víc Čech. Víš Víc Čenglish. Čech a pak choď tam nějaký Nula anglický. 0-1. Do ty But first! znakový řeči. Let me take the selfie! Můžu? Jo. 3, 2, 1, teď. Počkej. Stopnem si to právě teď! Dobře, až teď. Máš. Jak zvracíš? To teda ne... Stojí tam teď, no. To dáš nakonec. To je super, rychlej předkrm jako svině, ty vole. A víš, že zaspívá. Většinou to spí. Vypadáš jak ten, jako co jmenuje, Lexa. Alexa. Je debil. The fuck? No. Uvidí, jaký jsem talent a uvidí. Já jdu za 20 minut domů, starý. To jsem rád. Že jsi se zbavil. Co je tady tu za rostlinku Takovej starý? vesnický je tady ten. Já. Burán. Kdo? Já. Vesnické aviče. Buránek v puse toto. No, ty jsi snad z města? Nejsem? Tak vidíš? Já jsem z města. Ty jsi z města, vole. A Mám mám... hrozně hořký. A jak se jmenuje ta vaše čtvrt tam? Pod mostem. Pod mostem bydlíš.